Takže kdy my se tady scházíme zase po dlouhé době, tak zdal slib, takže budeme točit, až budeš v Hrabini, takže už jsi tady, takže jak vypadá tvoje momentální situace? Takže fanoušci, fanoušky, všetci vás zdravím, a i Moniku zdravím, všetky vás zdravím, jo? Mončo, slyšel jsem, že se chceš ke mně stavit do bytu, tak můžeš, až budu doma, tak Pavlík ten tě tam přiveze. Holeš, takže jedem. Mám se dobře, vidíte sami, že dobře vypadám, hazuju, pupek musí jít dolů, to je jasné, slezky, to je jasné, to tu chodím takhle, bo jsou tady baníkovci, tak je trošičku nasrat musím, jeden tady chodí za mnou, že je to takový menší bytkař, ale to netrápí mě. Takže já bych to řekl takhle, noha dobrá, fakt dobře v Opavě robili, pomaličku chodím do posilivny, jo, takže jak přijedu do Opavy, tak trochu budu posilněný, to je jasné, nebojte se, však to chodím každý den do posilovny. A já bych to řekl ještě tak, no, jsem potřeboval ven na ten mezi ty lidi, protože já už jsem byl zkažený hodně. Takže asi takhle bych to řekl, no. Takže normálně chodíš a na ty Vánoce bys měl být doma, ne? Takže takhle, na Vánoce jsem doma, 21.12. jedu domů, ráno odtud mizím, budu na Silvestra, na Vánoce budu doma, všecko a už se budu připravovat pomalečku na Silvestra, to je jasné. Takže tě musíš štvat, že jsi tady zavřený, když venku je takové krásné zimní počasí, ty jsi milovník té zimy? No, kurva, ne, jsem rád, že tady jsem, tam fuka venku, ty Vojtku, serny tu letá jak pohlupávek, zající zase zvířata tady, že jak minule, a jo, dobré, ale ne, nejsem rád, že to, že venku je také počasí, zas bude mít problémy, budu mít s berlama, ale už mám hroty na to nahozené, takže to bude dobré všechno. Ty jsi vlastně o jeden den nestihl zápas poháru z Plzní, takže jsi asi hodně slyšel o tom zápase. Takže já vám to řeknu takhle, já jsem byl tak napěchovaný, že jsem chtěl, já jsem mluvil s hráčema všecko, s klukama jsem mluvil, že bych jel, ale musel být v Hrabini. Jenomže to dopadlo, že jsem jel až ve středu, v úterý 22. 23. v úterý se to hrálo a 24. mě teprve odvažili do Hrabině. Kdyby mě byli dávno, jsem tady byl, tak už bych jel. Je to škoda, byl to dobrý zápas, já hráčům moc krát děkuji za to, že nastříleli Horvatovi a tak dále, všetkým 3 góly jsem rád, protože Horvata nemusím a zubatého kokota nemám rád, to je jasné a je to škoda, že jsem tam nebyl, ale já vám něco řeknu, já budu rád, když budu zdravý příští rok a budu jezdit všude, nezapomenu ani jeden zápas, ani jeden výjezd, máme Felcu v Opravně, takže teďka se fakt pojede ve velkým, já pojedu všude teďka. Takže sezona půl rok super asi. Jo, bude to sezona půl rok, bude to hokej Krno, nesmím zapomenout, Chomíš nesmím zapomenout, Opava hokej nesmím zapomenout, všecko co půjde budeme lítat, nebude čas na nic, žádné jebačky, nic. Pojedem, kde se dá, pojedem všude, pojedeme už teďka. Takže ty se spíš teď zaměřuješ na hokej, na Třinec, prý se hecuješ s Peťou Švancarem. Jo, ano, to jsi to připomněl, děkuji ti. V pátek jsem mu psal SMSku, že na Slavii to bylo super, jsem mu napsal, ale pozor na to, Třinec je jiný kousek, je lepší, takže bacha na to, aby nedojeli. Švanci mi odepsal na to, že ať víra je lepší, ale že jsem borec, že mi děkuje, ale že oni asi vyhrajou. Tak já jsem to nechal v klidu, potom skončil zápas, tak jsem mu napsal. Blahopřeju ti k vítězství, byli jste dobří a on mi ho odepsal. Jsi borec, ale byli jste lepší. No tak jasné, na té sestřílení jsme prohráli. Třinec, víte dobře, že té sestřílení moc neumí, má pět nebo šest zápasů na trestné, co prohráli, jo, sleduju to. A Liberec mi táhne, pěkně taky na vrchu, tak jsem taky rád. Co říkáš na Spartu hokeju? Sparta hokejová můžu jebat, že ze Sparty nic nemám společného, zase jsem ani na takové věci neptej, mě Sparta ani nezajímá. A co říkáš na ty bodové odpočty? Na bodové odpočty to řeknu takhle, dívejte se, když někdo neumí zapisovat hráče a někdo tam nemá co dělat, nemá tam co dělat, ale zase je to vyhrocené tím, že hráči zase nadávají prostě tomu, že, tomu ředitelovi Šulcovi, nebo jak se ho jmenuje, a je to špatné, jakoby to je jejich chyba, kdo udělal chybu a za to píká. A je to dost, ty body to je dost, protože měli nahrané, no ale uvidíme. Takže chceš říct, že kdyby někdo takhle poškodil Opavu nebo takhle, takže bys zastával ten stejný názor nebo? Ne, kdyby někdo poškodil Opavu a někdo udělal ve funkcionář udělal chybu, tak půjdem po něm půjdem, co bychom šli po tým, který to, jako tento to udělal, aby po ním šel, jako je to tak a to jsem zastáncem. Ty jsi zmínil, že už dobře chodíš, takže už asi tady proháníš místní babičky? No, babičky to jsou naše kurva koťulelky, vole, které tady chodí. Parka se může musela jít z televize trošičku odehnat, že jak husičký hůz, že to vyhazuješ, tak jsem vyhodil a i tady mám problémy teďka, asi zítra půjdu na kobereček ředitelovi, ale to já si vyřídím u televize pateční, protože přišel tam borec, který je tady od čtvrtku, je tady teprve nový, já jsem tady nějaký tady pet, já jsem tady po čtvrté,
A nejvíc mi nastalo to, že tam přišel Vídu lákal, že chce televizní noviny. Mě nezajímají televizní noviny, mě zajímá Brno, Třinec a nějaké si tam furt ty sněhy a tak dále, to je furt novina, to mě nezajímá. Tak si postěžoval, že půjde za ředitelem. Já se na něho těším, na pana primáře. Já si s tím rád povykladám. Takže můžeš povykladám. Čekat, že ho pan ředitel potrestá, jo? Že ti potrestá ho, dá mu asi, hned okamžitě poletí odsud asi. Já to tak vním, ne? Ne? Uvidíme, ale pobavím se. Já nemám rád toho háře, ono hála. Není pravda, jak to bylo. Teď vlastně minulý týden byli vyhlášení slavíci, co ty na to opět stejné... Kurva jo, kabáti, vole, super, a vidíte to? Helena Vondračková šla kaj do prdele, protože ju lidi nemají rádi, já se jim nedivím, ty děláš piny dost, ty to čtu furt v rytmu života, furt o tím píšu, ten její trpaslík, vole, ten tež tam dělá s ní jenom kurva bordeli, nic jiného. Tak vím dobře, jak jenomu tak druhému, protože jenom špíní každého, kdo se dá, že ta Kubišova taky, vole, neckař, je nemocný, těžce. Kurva všecko. A to děkuji, já děkuji jako Gotovi, Luci, že oni se všetci zastáli, to je té Kubišové, a i druzí se nebáli říct svůj názor. A co to jak já taky si řeknu svůj názor a to platí, neexistuje. A ta jde do prdele Vondračkova. Lucku Vondračkovu mám rád, tu mi do toho nementa. A co se ještě tak dočetl zajímavého? A co jsem se tak dověděl, že Gondík byl, že na radiu čas, to je další taká zdechlina česká, že co, taky nemusím tu Gondíkovu, to jsou tež kurva dva komedianti. A tak to, a takže to bych řekl tak k tomu, no. V tomto týdnu tvůj kamarád veliký oslavil narozeniny? Ano, Karel Jarušek, ano, volali jsme mu, teďka jsme s tím mluvili, protože máme tady fotky jeho, takže úplně jsem spokojený, Hanisek se postaral. A abych řekl takhle, Kacikem se teďka mluvil, jsem spokojený, Karel se ptal na moje zdraví všecko a bylo to super. Takže bys ho mohl pozdravit. Ano, ano, pozdravuju. Karle, pozdravuju tě, ty můj kamaráde. Jirko Nečku, tebe taky, ty můj kamaráde. S ním jsem taky volal, taky je to borec. A pozdravím všechny, Láďu pozdravím, všechny kluky zdravím, co mě poslouchají. Spoustu lidí mi dneska taky psalo, že tě pozdravuje, třeba Langy z Olomouce a tak dále. Jo, děkuji. Takže pozdravuje plno. Jo, je to dobře, oni ví, kdo zdraví. Co bys ještě tak dodal? A co by tak ještě dodal, co bychom řekli, no ještě se tady zmíníme o tým. Tady je super, partia, řekl jednu věc na pokoji, zase 4, jsem spokojený, 2 jsou doma, 2 jsme tady, druhý byl vyhnaný, protože my točíme, tak to nesmí být, to je jasné, to musí být ticho. A co by ještě tak dodal, že bych chtěl ještě říct tady k tomu. Máme 26, máme halu, takže v hale se uvidíme. 27 máme umělou v Chilešovi, tam taky se uvidíme, kluci. Hlavně hráče chci vidět, protože jsem je dlouho neviděl, je to už 14 dní, je to dost pro mě, protože vždycky za mnou chodili do nemocnice. Já bych vám, kluci, za toto moc chtěl poděkovat. Za to nemocnici, fakt klobouk dolů, jste přijeli všetci, kromě 3 hráčů, ale děkuji vám moc krát, jste v borci. Však se nebojte, já taky nezapomínám, taky něco bude. A co bych chtěl dále říct, Pavle, ty máš mě ještě voroubek, nepřijel si ani jedno, ale to si my dva mezi sebou vyřídíme, hlavičku a hotové, to je jasné. A co by ještě takhle... Budeš mít vůbec čas nakoupit dárky? Ne, peníze už mám bokem, už jsem klukům něco tam dal, schovával, něco tam dostali, Anička taky něco dostane, takže takhle by to dárky nekupuju, a si kupit. A co si Jackie pře po stromeček, kromě zdraví, to je... Já si zdravím jenom to zdraví a nikoho nic nechci, já už jsem to říkal i klukům, že po výmu o jednomu i druhému, nechci nic, já chci, aby měl ty nohy a příští rok, aby se to kurva rozdělili, kurva tleska opává, krvnou komis. Mějte se, jinak vás všetkým zdravím, jo, Jirkonečku, ty si borec taky, všetci jste borci, čaute, Jackie vás zdraví. Se stěvci!